Dámy a páni, dovolte ma privítať na workshope o niečom extrémne dôležitom. Tak to určite ne. Nemali by ste na 2 hodiny čas do kina ísť? A kdy? Teraz. Vaše je naše radost. By vás, že náhodou vyhodili, není problém. Že se flákají všichni. Ako urobiť z prstov srdiečko? Přátelé, generační rozdíly známe. Jedni prý chodili do práce 20 kiláků pěšky do kopce v obou směrech, druzí utrácejí výplatu za avokádové tousty. A kdyby to nedělali, tak na vlastní bydlení stejně mít nebudou. A ty nejmladší prý do práce vůbec chodit nechtějí. Ale řekněme si upřímně, konečně to někdo řekl nahlas. Více o spolupráci generací v práci nám řekne můj dnešní host, Kristýna Sivoková. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Děkuji. Dobrý den, Kristýno. Vy jste Senior People Experience Specialist, takže v překladu vy jste tedy přes zážitky lidí. Co si pak mám představit pod těmi zážitky? Pizzapátky, lety balónem, simulaci postapokalyptického přežití? Tak to určitě ne. A kdybych to měla úplně sumarizovat, tak je to něco jako vaše naše radost. To znamená experience ne jako zážitek, pizza a kostýmy, ale možná spíš o tom, jak nám tady je. No a daří se vám to? Tím spíš, že se u vás setkávají různé generace. Víte, u nás v Humpolci teď byla rodinná oslava, spousta generací a do 10 minut byla první hádka. Okamžitě lítaly sklenice, talíře. Děda se snažil všechny slepit. Slepil všechny střepy a ještě mu 2 talíře chybí. Za mě to není o těch generacích. Já si můžu rozumět se svojí babičkou víc než se svojí mámou, což by the way je ten case. Myslím si, že to je zbytečný to takhle škatulkovat a že je prostě důležitý se dívat na to, jak jsme každý rozličný a budovat nějaký respekt bez ohledu na, nevím, věk, pohlaví, you name it. My se snažíme udělat prostředí, kde vlastně každý může být sám sebou a díky tomu si myslím, díky tomu prostředí pak není problém s tím, odkud kdo pochází a jak je kdo starý. No a co generace Z? Jak pracujete s jejich, řekněme, přístupem k práci? Jo, jakoby, jako jsou křehký. Gen Z, no. Jo, jasně. Nechtějí chodit do té práce, nechtějí makat přes čas zadarmo. Hrozný. Jako to nám dělá velký starosti. No, teď si samozřejmě dělám srandu, protože tohle je přesně to, čemu se snažíme vyhnout. Samozřejmě existují výzkumy, které popisují nějaký odlišnosti té generace, ale zase je to nějaké jako škatulkování. Já si myslím, že když se nám podaří respektovat to, že jsme každý jiný, že já jsem něčem dobrá, něčem jiným, než jste třeba vy, a že to nemusí znamenat, že musíme jednat s despektem, ale naopak se můžeme doplňovat a vlastně tomu biznesu přinést víc. A prý tady máte nějaký trainees. Já jsem taky jednou byla trainee ve výrobně garážových vrat. A tak jsem se styděla zeptat, kde tam mají záchody. Tak jsem si pak přivodila problémy s močovým měchýřem. No. Tohle máte taky nějak pořešený? Za prvý, ten náš trainee program je koncipovaný tak, že to není administrativní pracovník. My si sem vybíráme lidi, kterýma chceme tu firmu oživit na klíčové pozice, který vykonávají expertní práci, dostanou vlastního mentora. Takže myslím si, že krom toho, že nezažívají takhle stresové situace a rozhodně tady nezažívají to, že se nemůžou někoho zeptat, kde jsou toalety, takže se dostanou k velmi jako zajímavým věcem, můžou jednat s vedením. Ta kultura tady je velmi otevřená. No a co třeba volnější režim mladých lidí? Máte to taky volnější, nebo odchod z práce je takové rukojmí drama, jakože dokud je šéf v budově, nikdo nesmí ven? Tak já si myslím, že to zase neplatí pro tu mladou generaci, jenom aby jsme si v tomhletom rozuměli. Já si myslím, že se flákají všichni. Že samozřejmě, že někdo se může flákat,
ale myslím si, že když ten zaměstnavatel nedůvěřuje těm zaměstnancům, tak potom je demotivuje a nemůže očekávat, že budou pracovat na maximum. Takže ve finále, pokud máme samořídící týmy, o což se my snažíme a máme jako dobře funkční management, tak jediná cesta, jak vlastně vytěžit ty lidi a podpořit jejich vlastně kreativitu, zápal pro práci, je jim dát tu svobodu a odpovědnost za to, kdy a jak pracují. Což znamená, a samozřejmě jenom abych to rozvinula, tak nechtějí z práce odcházet dřív mladší lidi. Máme tady maminky, které potřebují vyzvednout svoje děti. Máme tady spoustu dalších lidí, kteří třeba pracují líp večer než ráno. Tak proč budu nutit někoho, aby vstával v 6 hodin ráno, když je nejefektivnější od 6 do 8? To přece nedává smysl. Tak to zní teda moc krásně, no. Ale víte, jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj. Je čas na test z terénu. Ahojte, moje meno je Michal a dneska si spolu otestujeme, či je tá flexibilná pracovná doba naozaj tak flexibilná, ako hovoria. Prosím vás, nemal som tu ja mať nejakú asistentku? Je ona mešká? Dobrý deň. Dobrý. Nechceli by ste si na 2 hodinky odskočiť do kina? Kdy? Nemali by ste na 2 hodiny čas? Kdy? Do kina ísť? A kdy? Teraz. No to vůbec, já mám poradu, nemůžu, bohužel. Jej, tak to ma mrzí celkom. Mě taky. Dobrý deň. Nechceli by ste ísť do kina? Času by ste nemali, že do kina by ste zbehli. Nemali by ste chvíľu času? Dobrý deň. Pardon. Mám pre vás 2 vouchery do wellnessu. Len treba odísť, že teraz. Na 2 dní. Jo, asi ne, určitě moc děkuju a nevyužiju, bohužel. Tak to ma mrzí. Tak škoda, no. Děkuji moc. Kat, niekoho som našiel. A ste si istí, že môžete ísť? Určitě. No tak poďme. Ideme. Keby vás že náhodou vyhodili, není problém. Ja mám bratranca, on má firmu, nočná stráž na cintoríne. Fakt poctivá firma, ideál pre milovníka hororov. On vás zamestná, to není problém, ale vám len hodín číslo. Jaj, priatelia, my už sme dorazili do wellnessu, takto krásne v práci, aj tu s Ľubom. Ľubo, pozdrav! Eufória. No tak to bych si taky nechala líbit. Poslouchejte, Kristýno, co kdybychom skočili spolu třeba na manikuru? Ano. A zpátky k tématu. Já tady čtu, že u vás může být každý hashtag. Co to znamená? Asi myslíte hashtag sami sebou? Jo, jasně, hashtag sami sebou. A o jaké míře sami sebou se tady bavíme? Jakože si můžu vybrat barvu uniformy, nebo můžu pracovat v leže, nebo 3krát denně zpívat mantry do klimatizace, aby se pročistil vzduch, nebo... Já si myslím, že do té míry, kdy jsem autentická a zároveň nešlapu do svobody těch ostatních lidí. Jo, myslím si, že je kouzelný, že tady dokáže spolupracovat v jednom týmu někdo, kdo vykládá tarot a někdo, kdo plánuje dovču v Excelu. Nicméně potom ale musí přece docházet k nějakým mezigeneračním problémům, když jsou všichni hashtag sami sebou a nikdo se nemusí nikomu přizpůsobovat, že jo? Já zase mluvíme o mezigeneračních problémech. Já si myslím, že jsou to problémy, které vyplývají z toho, že jsme každý jiný a nejenom prostě každý z jiný generace. A jasně, že jsou konflikty. Jasně, že když jsme rozdílní, tak si tolik nenotujeme, tak prostě nedokončujeme vlastní věty. Ale o to jako zajímavější může být naše spolupráce, když ty konflikty zvládneme. Já si myslím, že dobře zvládnutý konflikt může ten vztah posunout a posílit a prohloubit. Takže se jim určitě nevyhybáme, jenom se učíme je zvládat líp společně. Rozumím, ale další test z terénu nám ukáže, jestli si rozumí i vaši zaměstnanci. Pojďme na to. Dámy a páni, dovolte ma privítať na workshope o niečom extrémne dôležitom. Ide o fenomén, ktorým mladšia generácia obohatila tento svet a celkovo aj tú staršiu. To, čo sa dnes naučíte, môže redefinovať váš postoj vo svete. Poďme na to.
Ako urobiť z prstov srdiečko. Ako vidíte, ide o fyzicky extrémne náročnú aktivitu. Dobre, tak vás poprosím sa postaviť a začneme rozcvičkou prstov. Ak by som vás teraz mohol poprosiť, skúsiť si podanie rúk, to pomáha tej ruke aj na cirkuláciu krvi všetkým. Aj to áno. Dobre, poďme si späť posadať a ideme pomaly, ale isto na to. Áno, hovorí sa tu o pote, hovorí sa niekedy aj o krvi, ktorá tiečie z našich čiel, ale teraz je rada na vás. Prosím, v tomto momente urobte z vašich prstov srdiečko. Áno, vidíme tu medzigeneračné rozdiely, ktoré nastávajú, ale toto je srdiečko, ktoré sa teraz snažíme vytvoriť. Ukazovák a prostredník. Áno. Podľa mňa fantastické, mne sa to veľmi páči, ďakujem veľmi pekne, workshop ste úspešne zvládli. No musím vám říct, Kristýno, že je to tady vedený opravdu docela hezky. Občas tam nějaký rozdíl je, ale všichni si docela rozumí a dokážou se vzájemně obohacovat. Ale příště. Však já vás na něčem nachytám. Přeji vám hezký večer a na viděnou příště.